Dnes jste studentům na právnické fakultě představila profesi státních zástupců. Co vás osobně vedlo k tomu, že jste se stala státní zástupkyní? Tak já už jsem od fakulty se specializovala na veřejné právo, to jsem věděla, že je mi blížší než právo soukromé a tak nějak postupem času z toho vyplynulo, že nejbližší mi bylo právo trestní. A to rozhodování z části ovlivnilo i to, že věnovat se, když já jsem začínala trestnímu právu v advokaci, výlučně trestnímu právu, bylo v podstatě nedosažitelné a proto jsem si potom zvolila státní zastupitelství a dneska s odstupem, ale i s pokorou říkám, že jsem se rozhodla, si myslím, dobře, protože ta strana veřejné žaloby je mi bližší, než by mi byla ta strana druhá. Ale to mohu říci až dneska s dostatkem zkušeností. To tehdy při tom prvním rozhodnutí to bylo především trestní právo. Děkuju. Byl nějaký moment ve vaší kariéře, kdy jste si uvědomila, nebo jste si řekla, že to byla chyba, že jste neměla dělat státní zástupkyni? Tak vážně jsem si to neřekla nikdy ještě. Před časem náš spolek pořádal přednášku nebo velkou panelovou diskuzi k reformě státního zastupitelství. Zeptám se jednoduše, jste pro reformu státního zastupitelství nebo nechat stav, který je nyní? Ta reforma, jak se říká reforma státního zastupitelství, to je v podstatě určitá reakce na problematická místa v dnes fungující normě, která se objevila za cirka těch 20 let fungování státního zastupitelství. A ta nová podoba zákona se pokouší některá ta problematická místa odstranit. V případě, že zákon přijat nebude, státní zastupitelství bude fungovat dál, mohlo by ale fungovat lépe. Na druhou stranu, pokud by se nějak principiálně zasáhlo do té předlohy, kterou předloží ministr spravedlnosti, tak jak je v této chvíli diskutována, tak se jenom obávám, aby ty zásahy nebyly nekoncepční a aby ten systém v podstatě nefungoval ještě hůře, než funguje dneska. Proti tomu bych varovala. Já děkuju vám. Poslední otázku. Co byste studentům právnické fakulty doporučila do budoucna? Nějakou vaši radu, vizi? Tak já myslím, že jsem to tu říkala už o té přednášce, že v okamžiku, kdy se vstupuje z fakulty s obrovskými ideemi do reálného života, reálného právnického světa, tak je potřeba si ten optimismus a ty velké ideje, s nimi se tam přichází ponechat a neustupovat z nich, přestože se nepodaří třeba potom prosadit. Tak já vám děkuju, paní doktorko, a přeji vám hodně štěstí a vám děkuji za to, že jste dnes byla na dalším přednášce a těším se na další akci pořádaný spolkem českých právníků Všehrd.